Ahoj, dneska jsme vyrazili s Fíbou ven a noc budeme trávit na tomhle krásném tábořišti. Štěkni. Štěkni. Dneska by mělo pršet, takže jsem si sebou vzal tuhletu celtu. A uděláme přístřešek. Celta je velká 3x3. Takže si postavíme hrad. Přístřešek mám hotovej, trošku mě zklamala tahleta plachta. Mám to první den, první použití a stala se taková nemilá věc, hned vám to ukážu. Jak jste viděli, tak u těch oček se to začalo trhat. Takže špatný. Nevím ani, co je to za značku, objednával jsem si to na internetu a značku tam napsanou neměli, na tom výrobku taky nic není, takže odhaduju, že je to nějaká Čína. A takhle to dopadlo, takže pokusím se to poslat zpátky, protože to se mi nelíbí.
Tak, teďka mám chvilku čas, takže si dám pivko. A abych u toho pivka neseděl jen tak, tak mě napadla taková věc. Napsal jsem na Facebook výzvu, že pokud máte nějaké otázky a tak, tak můžete napsat do komentářů a odpovím vám do videa. Nějaké otázky už se mi tady začínají kupit, takže odevřu si pivko a začnu odpovídat. Tak, první otázka. Jak jsi přišel k bushcraftu a jak dlouho ho děláš? Já už jsem jakoby odmala k tomu měl nějaký vztah, protože jsem chodil třeba od těch 5 let s otcem takhle do lesa různě. Chodil jsem i do skautů. S klukama jsme stavili takovýhle ty bunkry a tak. A jakoby naplno, co se tomu věnuju, tak to je asi posledních 5 let, takže někdy asi od 20. Pak jsem si pořídil ještě psa vlastně po té 20 nějak. A až pak jsem nějak zjistil, že se to vůbec jako, že se tomu vůbec říká bushcraft. Ani mě nenapadlo, že by někdo dělal nějaký videa, jo, o tom, to jsem na to narazil úplně náhodou. A říkal jsem si, tak chodím takhle nocovat, fotím nějaký fotky, tak budu točit videa a nějak to vzniklo. Ale jako slovo bushcraft jsem slyšel poprvé třeba, já nevím, před 3 rokama. Jo, to byl prostě pro mě vždycky zálesák jako a nějak jsem se potom dál nepídil, takže tak, ale věnuju se tomu teď posledních jako naplno posledních 5 let. Oblíbené období nebo měsíc natury. Dlouhou dobu to bylo léto. Teď poslední dobou mám rád hodně podzim, říjen. Když je ještě jako listí, je to ještě pěkný, ale už není takový vedro, protože v létě zase komáři, klíšťata, je prostě hic. Takže ten podzim asi no. Nejvzdálenější místo túry, hele, Československo, prostě nemám nikde žádný nachozený stovky kilometrů někde různě po světě. Nejčastěji jsem na Vysočině, ale mám určitě v plánu se někam takhle podívat. Ale opravdu prochozený o tom moc nemám. A nejnebezpečnější, nezapomenutelný zážitek z túry. No. To bylo možná my jsme byli v těch malých Karpatech. Nějak první noc. Tak byl úplně obrovský vichr prostě. Fakt stromy sebou mlátily, úplně to bylo šílený. Plachta pořád se odepínala, pořád to lítalo. Takže měl jsem trošku strach, že třeba něco spadne nebo tak. Ale jako dali jsme to, ale to bylo takový asi... No nevím, jako nejnebezpečnější. Jako může na mě spadnout stromy teď, jo, ale... Mně se to v tu chvilku tak jakoby jevilo, no, prostě nebylo to nic příjemného. Co na to říká přítelkyně nebo rodina, že jsi často v lese a nahráváš na YouTube? Jsi super a moc ti držím palce, jen tak dál. Děkuju. Rodina i přítelkyně mě v tom podporujou. Snažím se to skloubit prostě s těma rodinnýma záležitostma plus prací a tak, takže ty videa nevycházejí prostě tak často, ale... Nevím, prostě podporují mě v tom. Někomu to snad nevadí, no. To je to ve slovenštině, já to nebudu číst slovensky, protože to neumím. Takže... Ma kurva. Kolik minut se peče maso na kameni? Ale záleží na tom, jak má široký plátek toho masa a tak. Nevím, nikdy jsem to nepočítal, prostě až je to hotový, tak je to hotový prostě, to nevím teda. Jdeme dál. Měl jsi někdy v lese opravdu strach? Stalo se ti někdy něco, co jsi dodnes nepochopil, čemu nechceš věřit?
jsem měl strach, tak to už jsem říkal. To bylo asi, když byla ta vichřice. A stalo se ti někdy něco, co si dodnes nepochopil, čemu nechceš věřit? Tyjo, teďka si takhle jako nevybavím. Prošli kolem mě, asi tak, já nevím, na 5-6 metrů vzdálenost, tak prošla rodinka jezevců. Takže to bylo úplně super, bylo to ve dne, odpoledne, krásně jsem je stihl natočit. To byl takový docela jako zážitek, jako jenom jsem koukal, držel jsem psa a fakt jsem tomu nevěřil. Takže asi něco takovýho dle, ale něco, co jsem dodnes nepochopil, nevím, to se mi nic takového nestalo. Budou videa z kempu, úpravy, vylepšení. Ať se daří. Děkuju. Jako videa z kempu možná budou, ale máme v plánu udělat nějaký jiný. Takže nevím, možná ještě z toho starého něco bude, ale máme spíš v plánu udělat nějaký jinačí. Jedna věc, bez které by si nikdy nešel ven, jo. Když jdu do lesa, tak si beru nůž. Beru si nůž a beru si takovou malou lékárničku sebou. Takže asi tak. Jo, když nepočítám třeba mobil nebo takhle. Takže nůž a lékárnička. Máš nějaký název pro svůj kemp? Nemám. Zjistili jsme, že ten kemp leží docela ve špatném místě. Nedá se tam dělat moc oheň a takhle, takže se to asi rozebere. A už jsem říkal, budeme dělat novej. Takže tak. Proč nechodíš ve více lidech? A chtělo by to víc videí z kempu? Nevím, většinou chodím sám. Občas jde háv, párkrát tam šel i brácha můj. Nechodím ve více lidech, protože nemám vlastně v okolí, nebo ve svém okolí, nebo mezi kámošema prostě lidi, kteří by se tomu nějak věnovali takhle, nebo který by to prostě bavilo, takže většinou sám, nebo prostě s hafem. Jo, a ještě chtělo by to víc videí z kempu. Právě že nechtělo, protože zase nechci dělat prostě každý druhý video z toho samého místa. Nevím, co bych tam pořád měl dělat nebo tak, takže si myslím, že to stačí takhle. Nejkrizovější situace, to už jsem tady asi říkal. A kolik si investoval do bushcraftu? Takže když to beru jenom na nějaké vybavení, tak za celou tu dobu, já nevím, třeba 50 tisíc, ale když to beru ty kamery a tady tohle všechno, já nevím, no, tak do těch kamer třeba taky padla tak 20. Takže nějak tak. Kdy budou trička? Jo, kdybyste někteří nevěděli, tak chystám právě udělat jakoby tričko se svým logem. Kdy budou? Doufám, že co nejdřív. Dozvíte se to všechno na Facebooku, nebo vlastně třeba potom na YouTube v nějakém videu. Zatím se to teprve chystá všechno. Jak se přesouváš na místo táboření? Dojdeš tam pěšky z domu nebo autem, co necháš stát u lesa? Autem, co nechám stát u lesa, přiznávám se. Nebaví mě prostě chodit někde po městě nebo takhle, takže já bydlím v prostředku Jihlavy, takže by mi trvalo třeba hodinu, než bych se dostal vůbec za tu Jihlavu a to se mi nechce. Takže dopravím se autem a pak vyrazím až od auta někam do terénu. Ahoj, neláká ti rybaření? Nevím, jestli náhodou nejsi, nebo jsi nebyl v dětství rybář. Mám rád tvoje videa a líbí se mi, když ukazuješ nějaký zapomenutý rybníček v lese nebo pěkný potok. Rybář jsem taky byl. V dětství, asi nějakých 6 let. Láká mě to a
Tenhle rok už asi ne, ale prostě ten příští rok už bych chtěl zase začít chodit takhle na ryby. Bavilo mě to. Takže určitě, určitě se na to chystám. Udláš v létě třeba týdenní túru a bylo by z ní po případě více dílů. Mám to v plánu, protože nestíhám prostě ty videa natáčet tak, jak bych chtěl, takže jsem přemýšlel, že bych šel třeba fakt na ten týden a udal z toho aspoň dva nebo tři díly, aby bylo na co koukat. Zajímalo by mě, jestli chystáš nějaký pobyt v zahraničí, myslím tím například nějakou severskou zemi ve Skandinávii například, kde se bushcraft často provozuje, díky. Taky to chystám, ale tenhle rok to asi nebude. Tenhle rok to asi nebude, ale chystám to. Prdí hadi? Určitě. Určitě vím, že prdí pes teda. To vím 100%. Kdyby to šlo, chtěl by se živit YouTubem? Nechtěl, protože jsem si zjišťoval různě takhle, kolik to vydělává peněz. Tak v dnešní době už se tím opravdu uživí jenom lidi, co mají tamhle 500 000 odběratelů a dělají videa každý den, protože vlastně každý druhý má nějaký ten adblock a takhle, takže na té sledovanosti se to dělá hrozně těžko. A jestli by se tím chtěl živit, kdyby to šlo? Ne, nechtěl, protože máš zase tím jakoby svázaný ruce trošku, že jo? Musíš prostě točit videa, aby ti to sypalo peníze a potom točíš prostě videa, které jsou špatný. Jo? Samotného tě to třeba nebaví a opravdu to video udáš jenom proto, aby nějaký video bylo. Takže to by mě asi nebavilo, prostě každý den někde lítat, aby bylo něco natočeného. Potom to, já nevím, druhý den celý den stříhat a prostě vyhazovat to ven takhle, jak na běžícím pásu, to prostě ne, to by mě asi fakt nebavilo. Jo, kdyby mi jedno video vydělalo 10 000, tak bych se tím živit chtěl, ale nějaké tipy nebo triky pro začátečníky, kteří chtějí začít chodit do lesa. No, to právě to je, to se nedá jen tak jako říct, nevím. Takhle tohle mi píše dost lidí a jsi začátečník nebo nějaký jako profík, to už se strašně špatně určuje, jo. Tady nikde není napsané žádný pravidlo nebo nějaká tabulka, podle kterého se to určuje, takže já sám si připadám taky jako začátečník, taky zkouším prostě pořád nové věci, pořád na to musím si tak nějak přijít sám, co mi vyhovuje a co ne, takže nějaký tipy, nevím, prostě fakt nevím, nedokážu takhle poradit a myslím si, že v tomhle tě asi neporadí nikdo, to si musíš prostě nějak projít sám a zjistit, co ti vyhovuje. Jak často si najdeš klíště? To vím úplně přesně. V 10 letech jsem měl klíště, potom jsem měl klíště ve 23 a ve 24. Jsem měl za posledních 15 let 3x klíště. Takže tak. Mně už se vybil mobil, takže odpovím na poslední otázku, kterou si ještě nějak tak pamatuju. Bylo to něco v tom smyslu, jestli bych chtěl žít někde v divočině mimo civilizaci, živit se lovem a nebo pěstováním nějakých plodin. Věřím tomu, že každý z nás, co se takhle zajímáme prostě o tu přírodu nebo nějaký to zálesáctví, má sen mít někde srub prostě v kanadských lesích, mít nějaký pustý ostrov nebo něco takového. Taky to tak mám. A když se na to podívám z takového toho reálného pohledu, tak bych to asi úplně nechtěl. Dokážu si představit, zkusit si to třeba na rok, být někde prostě rok a potom se jako vrátit k tomu normálnímu životu tak nějak. Ale jako být tam sám, člověk na to není nastavený, být prostě sám, jo. Člověk potřebuje další lidi, aby oni se starali o něj a on se staral o ně. Jo, když to vezmu, budeš někde sám a chytne tě slepák. Prostě civilizace,
stovky kilometrů daleko. Nemáš telefon, nemáš nic. A blbej slepák tě dokáže vyšachovat úplně ze hry prostě během pár dní. Takže není to asi úplně ideální být někde sám. A i když tam budete v 10 lidech, tak kdo ti ten slepák vyoperuje? Jo? Je to jenom blbej slepák. Teď si vem otevřená zlomenina nebo něco prostě. Cokoliv, nějaká dejme tomu střevní, nějaká nevolnost, tohle prostě. Cokoliv toho člověka dokáže okamžitě zlikvidovat. Takže úplně tohle nevidím jako nějaký dobrý nápad. Ale jak říkám, každý to má. Myslivci, střílej. Každý to má určitě vysněný takovouhle nějakou věc, ale nevím. Já bych se do toho nepouštěl. Tak, já už mám pivko skoro dopitý, telefon se mi vybil, takže odpovídat už stejně nemůžu. Takže to nějak ukončíme. Omlouvám se, že jsem to teda nestihl odpovědět tak nějak všem, ale nebráním se tomu čas od času třeba takhle při tom natáčení napsat, odpovědět na nějaké otázky a tak. Takže bylo to super, díky. A já si jdu dát jídlo. Mám s sebou domácí klobásu. Krásně voňavá, těším se na to hrozně. A ještě jsem si vzal takovou malou cibulku, takže si udělám špíz. Tady mám takovýhle proutek. Takže to trošku upravíme, ať se to na to dá napíchnout. A za chvilku udělám oheň. Tak, špíc mám hotovej.
takže se do ní můžu pustit. Jsem na to zvědavý. Paráda. Bohýnek nechám vyhasnout, úplně vyhořet. Klal jsem ho opravdu jenom kvůli tomu, abych si udělal to jídlo. Je dost sucho, takže nechci to tady pokoušet. Takže počkám, až to vyhoří, ještě to proliju vodou. A za chvilku zalezu. Tak, já už jsem všechno poklidil. Oheň jsem uhasil, pro dnešní den to bude asi všechno, já už se chystám zalíst, takže se ozvu ráno. Dobrou noc. Ahoj, máme tady druhý den, začíná být pěkně teplo, vypadá to, že bude hezky. V noci bylo taky teplo, mám s sebou jenom letní spacák, teďka už od rána to mám rozeplý. A úplně krásně se to dá. V noci bylo nějakých 12 stupňů nebo kolik, takže úplně super. Teďka vylezu, budeme se projít s Fíbou, ať se trošku vyvenčí a to. A dáme si snídani. Tak, my už jsme na cestě domů. Pro tohle video to teda bude už všechno. Chci vám poděkovat za sledovanost, za komentáře, za lajky, ale hlavně za odběry, protože momentálně je vás tam už 15 000 a to už je docela velký číslo. Takže za to vám děkuju. A uvidíme se u dalšího videa. Takže to je vše, mějte se a choďte do lesa. Ahoj.